Rybník se nachází vlastně vedle lesa Ráholce, vedle pohádkového města. Máme ho zhruba 500 metrů od rodinného domu, penzionu, kde teda jsou děti ubytované. Procházíme rodinnou farmou zvířecí, takže děti se setkají ještě se spoustu zvířaty. A myslím si, je to tam krásný, útulný a říkám, ten tábor je založený hlavně na rodiny, nějaký tyhle ty formě a my se na ty děti těšíme a jedeme už pátý rok, takže děti se nám poměrně hodně hlásí a je to fajn. Kolik dětí máte, jak jsou staré a jsou to třeba začátečníci nebo už zkušení nějací kůzokách rybáři? Takže tábor je o 29 dětech, je to od 7 do 17 let. Je důležitý říct, že tento tábor není potřeba mít rybářskou povolenku, není potřeba, aby to byl zkušený rybář, může to být začátečník, právě proto spoustu rodičů už dává vlastně děti, že zkoušejí, jestli by je ta rybařina mohla bavit. Třeba chytáš? Jeseter, kapr, sandát, štika, tolstoloby. Počkej, kámo, naber ještě vodu, je to. Ne, docela suchý. Ale bár. Tady pěkné.